Lodě odedávna sloužily jako dopravní prostředky, ale i k válčení. Loděnice v Belfastu svého času produkovaly až celou 1/8 celosvětové lodní produkce. A některá legendární plavidla se zapsala do historie. Jejich jména měla odrážet jejich ohromnou strukturu. Olympic, Titanic a Gigantic. Lodě, které změnily svět. V úterý ve 20 hodin na CS History.